Existují dvě množiny mužů. V jedné z nich jsou muži, kteří se mi líbí, to je množina A. Pak existuje množina mužů, kterým se líbím já, to je množina B. A tyhle dvě množiny se skoro nikdy neprotínají. Chci skončit. Plačte. Nezadržujte tu emoci, pusťte to ve, plačte. Tedy zase na záchod? Ne, na poštu. Dobrý den, paní pošmistrová, já jdu odeslat zásilku. Co ještě ho rozbiju? No tak to ti naplácám na holou. Hezký výročí. U mužů se prý krize středního věku projevuje tím, že se rozvedou a koupí si motorku. Já jsem si koupila nové kolo. Jste v pořádku? Jo. Dobrý. A víte, že byste na kole měla nosit helmu? To vím, akorát, že já v helmě vypadám jako žalud. Rozjedeme spolu nový projekt. Takový videokurzík lásky k sobě samé. Přispěla i s Brucem Willisem, když byl v Praze. Tak takových nás bylo víc. Budete se rozvádět? No, to bych taky ráda věděla. Kde budete vy, když mezi náma zrovna nebudete cirkulovat? Ty jsi tady měla nějaký mejdan? Sama se sebou. Bylo to strašně divoký. Neměla bys to s tím pitím tak přehánět. Zarec, posnídáme něco? Dneska bez kola. Oni by ho ukradli. Je. Yeah. Naštěstí. Holky! Mám malý opindu a smrdí mi zadek. Ty sexuální chudinka! Aspoň jsem konečně pochopila, že to není normální. Bejt normální.